V tomhle krátkém videu se podíváme na prostředí AutoCADu. Ukážeme si, kde najdete hlavní nástroje a co budete při práci nejčastěji používat. Nahoře vidíte hlavní panel nástrojů, takzvaný pás karet. Zde najdete rozdělené všechny příkazy, které budete používat. Nejčastěji budete pracovat v záložce domů, výchozí, kde najdete základní nástroje pro kreslení, úpravy a vrstvy. Dole máme příkazovou řádku. To je místo, kam AutoCAD píše pokyny a otázky. Zároveň si můžete příkazy zadávat sami. Stačí napsat například čára nebo kružnice a potvrdit Enterem. Doporučuji tuto oblast sledovat při každém příkazu. Vždy vám AutoCAD napoví, co dělat dál. Dole vlevo vidíte záložky model a rozvržení. Model je hlavní pracovní plocha, kde se všechno kreslí. Rozvržení se používá pro tisk nebo přípravu výkresů do papírového formátu. My teď budeme pracovat pouze v modelu. Vpravo dole je stavový řádek. Najdete tu přepínače, které vám pomůžou při kreslení. Například ortorežim udržuje čáry vodorovně a svisle. Uchopení objektu vám pomůže přichytit se přesně na body. A mřížka zobrazí pomocné tečky ve výkresu. Tohle byl základní přehled prostředí AutoCADu. V dalším videu si ukážeme, jak vytvořit nový výkres, nastavit jednotky a začít kreslit první čáry.